Takže ahoj. Vítám tě na festivalu tady od Hoffmana a rovnou se zeptám, jak vůbec probíhal ten casting, jak se tam vůbec dostal do toho filmu? Já jsem vždycky jako chtěl hrát, ale nějak se to furt nedařilo a potom jsem se právě dozvěděl, že v České televizi bude casting a tam se to povedlo, takže mám celkou radost, že jsem se do pohádky dostal. Super, a jak, co ten režisér uměl jako znakovou řeč, nebo jak to probíhalo, co ti říkal, jak to probíhalo? Režisér byl teda slyšící, ale vždycky u sebe měl tlumočnici, takže občas to bylo, se jako snažil nějaké znaky používat a bylo to takové vtipné, ale právě měl tlumočnici, takže to fungovalo všechno. Super, a jaký to bylo, nebo jakou si hrál roli v tom filmu? Hrál jsem roli Barnabáše, takového darebného kouzelníka, takového divokého. Právě to ze světa těch čar a kouzel, kde vlastně takový zlý čaroděj ukradl takový červený kámen a bylo, celý ten svět byl vlastně v nebezpečí a my jsme museli bojovat, aby jsme ho zachránili, ale víc vám neprozradím, abyste se podívali na tu pohádku na Štědrý den. Tak já se na to rád teda podívám a taky, co tě nejvíc zaujalo na tom filmu? Nejvíc se mi líbí asi závěr. Ten jsme natáčeli někdy začátkem srpna a tam už jsem se právě potkal, ta moje role se potkala s tím zlým čarodějem a to bylo moc příjemné, že to bylo už takové opravdové hraní a byla tam taková akce už. A co kamarádi, jste známila se stát s nějakýma hercema? Některé už jsem znal, ale s některými jsem se právě tam potkal. Ale ta spolupráce byla moc příjemná. Tak jo, tak děkuju za rozhovor a doufám, že se ti povede další film natáčet. Dobře, moc děkuju.